urbanismu a vůbec debata o tom, jak má vypadat město, kdo ho buduje, jaká jsou očekávání a kdo ta očekávání generuje a podobně. Pozvali jsme si po docentu Jakýkovi, docentce Fialové z Prahy, taky autory místní, oba dva mají zkušenost Olomouci, pan architekt Tomáš Pejpek přímo v Olomouci působí a Šimon Rozvalka v Olomouci působil, ale teď je tak nějak rozkročen mezi Brnem a Polskem. Oba dva se urbanismu a architektuře věnují už do období svých studií. Jejich jména určitě si spojí mnozí z vás s Vilou na Sile, to je taková ta nová olomoucká dominanta. V době vzniku jí byla tou dominantou, teď už jsou dominanty nové a budou možná přibývat další. Ta je proslavila, protože Vila na Sile obletěla celý svět architektonických časopisů a knih a dokonce rok na to, co byla postavena v roce 2008, za ní obdrželi Grand Prix obce architektů, což je taková prestižní, kvalitní cena v oblasti architektury. Co se týče urbanismu, tak Tomáš Pejpek se mu věnuje dlouhodobě, dělá územní plány pro menší obce. Zajímavá je jeho systematická práce na mapování nebo paspartizaci brownfield, to znamená těch území, co leží ladem ve městě v Olomouci, konkrétně jsou to území po opuštěná armádu. Šimon Rozvalka z těch urbanistických úkolů má za sebou například pro Olomouc účast soutěží na velkou oblast mezi nádražím a územím Trhnice, takzvané území Centrumy, které se zúčastnilo v roce 2001. Už na té soutěži bylo vidět, že Šimon o urbanismu a městském plánování o stavbě měst uvažuje jinak než velká většina architektů a urbanistů. A myslím si, že společně se tady k netradičnímu přístupu k věci vrátili v Prostějově, kam projektovali takovou novou parcelaci a zakládání, založili jako jiný způsob práce s urbanismem v historickém centru města na území bývalého židovského geta. Ta věc byla i publikovaná a je součástí tady toho sborníku. Já potom nechám polovat, jak si tím můžete listovat. Byla to velice povedená věc v Brně a Šimon Rozvalka byl kurátorem. Tomáš Pejpek tam má svůj projekt a taky stať. Týkající se a zhrnující její pohled na věc. A já myslím, že už jim předám slovo, protože už bych asi mluvila o tom, o čem mají hlavně k ní. Tak my děkujeme, že jste přišli. Je to pro nás naši, protože polovina z vás jsou naši přátelé a kamarádi, tak nebudeme se tolik bát. Jako doma. Jenom bych asi začal tím, že vlastně jsme rádi, že nás Hnutí za krásnou Olomouc a vlastně zprostředkovaně taky Muzeum umění pozvalo na tuhletu akci. Zároveň si dovolím takové malé rýpnutí. My jsme v rámci toho, jak jsme se chtěli zbavit té úvodní nervozity, tak jsme si říkali, že bychom vás tady rádi pozvali na skleničku vína, než jako kdyby vejdete do sálu, abychom byli všichni tak jako kdyby příjemněji naladěni. A ukázalo se, že to není možné, protože zdejší jako kdyby regule a podmínky to neumožňují, aby se zde jako člověk chodil se skleničkou v ruce. A to nám poskytlo jako výborný způsob jako začátku nebo jako úvod tady té přednášky, protože přesně to je téma naší přednášky. Chceme se zabývat nebo chceme vám ukázat přemýšlení o tom, jak se dají překračovat limity, kde jsou limity a jak je můžeme, jak život ty limity obchází ve městech. Tady bude několik příkladů našich, ale hlavně z ciziny. A asi
část z vás bude to znát, ale se omlouváme za to, protože jestli vám to bude nudit, ale si myslíme, že to je docela zajímavé, takže to chceme ukázat. Takže začneme. Ne? Takže celkem budeme mluvit o plánu, o tvoření plánu. A plán celkem bychom řekli, že se rozlišuje na dvě věci. Z jedné strany má chránit a z druhé strany má tvořit. Tak zjednodušuji pro účel této přednášky. Teďka narychlo jenom chtěli bychom říct pár věcí ohledně toho, jak plán může, nebo jak plán chrání. A je docela zvláštní, že teď pokud jde o ochranu, tak je trošku ten přístup k ochraně, bychom taky pro účel této přednášky rozdělili na to, jak chráníme přírodu jako nature a jak chráníme města jako cities. I pokud do přírodu, tak já si myslím, že velmi dobrým příkladem posledních let tady v Česku to byla otázka Šumavy, kde ta polarizace tak, jako tych dvou přístupů byla velmi výrazná, že z jedné strany byli lidé, kteří chtěli ten les, který byl napaden kůrovcem, vykacet a posadit znova, a druzí říkali, ne, nechte to. A ten, protože si mysleli, že ten les si s tím jako sám poradí a že to sám ten les zvládne. Já teďka nechci vůbec na účel této přednášky myslet o takových věcech, nakolik tam byly nějaké podivné vlivy, někdo chtěl obchodovat s dřevem a podobně. To není asi teďka důležité. Důležité de facto je to, že te dva te opoziční jako tabory měli jiný názor na toto. Pro někoho to byla hrůza, kterou se měl co nejrychleji odstranit, vyrovnat a začít znova. A pro druhého to byla spíš ta ekologický přístup, který mi osobně je trošku bližší. On měl takový ten přístup, že ten les si s tím poradí, že to, že on teďka nevypadá hezky, že je zničený, tak to ještě neznamená, že on se s tím kurovcem a s tím problémem nějak sám o sobě neporadí. A takže nebyla důležitá to, jak ten les vypadá, ale spíš důležité byl ten autentický život toho lesa. Takže ta ochrana té přírody myslela na život víc než na to, jak ten les vypadá. Pokud to vememe na města, tak nám se zdá, že ta ochrana spíš se vůbec tému životu nevěnuje a spíš se zabývá těmi strukturami fyzickými toho města. A o tom, teďka Tomáš trošku řekne, velmi zajímavě a krásně mluvil Rem Koolhaas a jeho OMA a taky AMO před třema lety na Benátském bienále, a to Tomáš trošku o tom řekne víc. My jsme se, jako, protože téma památkové ochrany je v Olomouci teďka jako kdyby hrozně žhavým tématem, všichni se snažíme zjistit, co to je kontext městské památkové rezervace a co může dělat novotvar v na hraně městské památkové rezervace a tak dál. Takže je to opravdu velmi živá záležitost. My jsme se sami snažili jako kdyby v té věci jako nějakým způsobem orientovat a tak jako o mě jsme přišli proto, abychom se poučili u jako klasiků prostě jako našeho oboru. Ještě přeskočím dál. Já teďka tady bude takový krátká část, která bude možná nudnější, protože já budu i číst některé kousky z toho textu. Rem Koolhaas a OMA na té přednášce, nebo na té výstavě před třemi roky říkali několik věcí a já teďka se budu je v podstatě citovat. Říkali, že v posledních desetiletích ta věc, o které Šimon na začátku mluvil, to znamená, že se jako ochrana, ať už se to týká ochrana přírody nebo ochrana městského prostředí, respektive třeba nějakých historických struktur, staveb, takže se neuvěřitelně rozšiřuje, že vlastně exponenciálně jako narůstají ty plochy a spektrum těch věcí, které se chrání. A oni tehdy tam uváděli, že se údajně v tuhle tu chvíli chrání zhruba 12% povrchu planety. A
co je důležité, je to, že tyhle ty zóny, které jsou chráněné, jsou v podstatě vyjmuté z běžného života. Jsou, jako neplatí v nich ty běžné limity a zákony a jako kdyby ty omezení, která platí jako na zbytku toho povrchu planety, ale platí tam zvláštní režimy, které jsou daleko přísnější, které jako nařizují a přikazují daleko víc věcí. A co je na tom důležité, je to, že tyhle soubor těch pravidel není nějakým způsobem prodiskutovaný, promyšlený, ale většina z nás nikdy se nedostane k tomu, že by nějakým způsobem mohla ho ovlivnit. Například jako běžnou tvorbu zákonu a můžeme říct, že se snažíme ovlivnit jako v rámci demokratického systému. Těžko v rámci demokratického systému budeme ovlivňovat systém třeba památkové péče, protože je to odborná věc. Druhou důležitou věc, kterou oni v té výstavě říkali, je, že ty představy o tom ochranářství a zároveň koexistují s velmi prudkým rozvojem. Ten rozvoj jako fyzického světa nebo se civilizace, který v posledních jako desetiletích opravdu akceleruje, jsou dva procesy, které prostě běží paralelně vedle sebe a nejsou jako jasná teoretická východiska, jak s těmi procesy vlastně jako kdyby pracovat, jak oni můžou koexistovat dohromady. Uváděli tam několik jako kdyby takových těch známějších výtek proti ochraně anebo polemiky jako se způsoby ochrany. Já teď jako tady přečtu. Kritéria výběru toho, co chráníme, že nejsou definována jasně, že jsou definována nejasně a elasticky z toho důvodu, protože nikdy předem nevíme, na jaké téma budeme tu ochranu potřebovat. To znamená, že ty pravidla nemůžou být jako přesně daná. Na druhou stranu to samozřejmě vede potom k těm diskuzím a zpochybňování, jestli tohleto, proč když jsme chránili to tady, proč nechráníme to někde jinde. Jo, to jsou příklady, se kterými se denně setkáváme. Další výtka nebo další polemika byla taky tak, která je velmi, velmi živá nebo velmi aktuální. Co dělat s tím chráněným, co dělat s tím předmětem těch věcí, které chráníme, jestli chráněný zámek, chráněné město může dál žít, může se dál vyvíjet. Další jejich polemika byla vedená spíš vůči jiným kulturám, to znamená vůči jiným prostředím, kde můžou existovat jiné vzorce chápání času, trvanlivosti materiálu, toho, co je autentické. Autentické může být něco, co se obnovuje třeba každých 5 let, protože ty přírodní třeba prvky, ze kterých je ta věc jako sestrojená, tak podléhají prostě času. Zajímavý je další výtka vůči památkové péči, a to je, nebo vůči prostě ochranářství, a to je to, že vlastně tady ta, řekněme, ideologie má určité preference a má určité věci, které nemá ráda. Rozhodně se nestaví jako kdyby neutrálně k tomu předmětu a k tomu výběru toho, co se chrání. Tady mám, já jsem se nemohl pomoct a dal jsem tady takový příklad z Olomouce. To je dům na rohu Pavelčákovy ulice a Horního náměstí, který byl před nějakými zhruba asi 10 lety rekonstruován. Byl to velmi, velmi zajímavý dům. Já neznám autora, řekl bych, jako, že to bylo z nějakého přelomu 50. 60. Pítolemec. 60. let. Z mého pohledu velmi, velmi kvalitní architektura, která po rekonstrukci a samozřejmě jsme v MPR, muselo to projít jako řízení, jako všemi řízeními, co se týká jako kdyby prostředí to jako památkově chráněného režimu, který tady je, tak tohle to je výsledek, prostě je to jakási pseudohistorická architektura.
Podobný příklad najdeme, když jsme v Pavelčákově ulici na druhém konci, kde na jedné straně je ten hotel a na druhé straně je činžovní, nebo vlastně městský dům. Ten městský dům v rámci rekonstrukce narostl o jedno patro. Když tam budete, tak si toho nevšimnete, protože je to udělané tak, abyste si toho nevšimli. Ale jak se potom jako můžeme bavit o autenticitě toho místa a té, jako, je ten dům po té rekonstrukci autentický, je to prostředí autentické. Takže Krem Kolhas tady říká, že památkáři si vybírají prostě to, co je pro ně hodnot, jako v rámci toho si vybírají, jako tohle to se nám víc líbí a tohle to se nám méně líbí. Další polemika s památkovou péčí je neustále zkracování času toho, co je předmětem ochrany. Že původně jako jsme se zabývali římskými památkami s odstupem tisíciletí a v podstatě dneska se blížíme k tomu, že chráníme věci 30 let staré. To znamená, že to jsou taky věci, které jako kdyby vyvolávají otázky. Dalším jejich polemikou je to, že a to je taky věc, kterou teďka v Olomouci zažíváme, je, že vlastně ty věci ochrany jsou věci politickými. V podstatě otázka mrakodrapu na Šantovce je v tuhletu chvíli, není, to je to právě ta otázka, je to odborná otázka, kterou by se měla zabývat jenom jako kdyby orgány památková péče, nebo je to politická otázka a mělo by nějakým způsobem se na ní odpovídat jako nějaký širší konsenzus společenský, jo? Jako chceme my občané prostě, chceme mrakodrap na Šantovce, nebo radši ho nechceme. Je to pro nás z nějakého důvodu jako kdyby výhodné, nebo poškodíme tím svoje vyhlídky existenční, kulturní, ale nevím jaké. Tak jako boční taková myšlenka je to, že samozřejmě jsou města, která vyloženě žijí jenom z té historie, jo? Jako prostě jsou, jako jejich investicí do budoucna je to, že se zakonzervují, že prostě neudělají skutečně nic. A poslední z těch bodů, o kterých tam mluvili, bylo to, že byla zase, se týkalo kritérií výběru, že samozřejmě jako je tendence vždycky vybírat ty věci jako kdyby kvalitní, než kvůli výjimečné. To znamená, což ale potom ten soubor uchovávaný znamená, že uchováváme věci výjimečné, ale neuchováváme věci průměrné, standardní. To znamená, neuchováváme ten obraz té skutečnosti, ale jenom jistý výběrový výsek. Další věci, které vytýkali ochranářství, bylo to, že nevím, jestli to jako s čím přesně to souviselo, ale že hrozně jako kdyby nemají rádi jako sociální architekturu jako s poválečnou. Jako to znamená vlastně jako všechna sídliště a jako kdyby celý ten velký komplex jako kdyby toho pozitivního levicově motivovaného rozvojového proudu, který se vzedmul a potom samozřejmě jako umřel, jako prostě byl jako dožil se a byl prostě následujících desetiletích byl prostě kritizovaný a všichni se vymezovali vlastně proti tomu. Ale Remko Hals říká, že tohle to je věc, která je stejnou součástí historie a je stejně hodnotná jako jiné etapy a že ten náš, jako kdyby jako být předpojatý vůči jako poválečné sociální architektuře, že je špatné. V dalším bodu říká asi něco v tom smyslu, že baví se o hodnotě toho chránění, že jestliže máme Benátky, pro které může být důležité, aby se tam prostě zakonzervovaly, aby byly vzorkem té minulosti pro celý svět,
máme potom jsou velké oblasti, které jsou rozvojové, jak to skloubit dohromady, jak ti Benáčané přijdou k tomu, že oni nemůžou stavět fabriky, nemůžou stavět mrakodrapy a jako podniknout ten intenzivní rozvoj, který probíhá prostě třeba v té východní Asii. Takže klade provokativní otázku, jestli by Čína měla platit vlastně Benátčanům za to, že si jako uchovají, jako že budou žít v tom skanzenu vlastně. Poslední asi bod už je o tom, že současná architektura není trvanlivá, že nemá tu platnost a trvanlivost prostě těch architektur předtím, nebo z těch předchozích obdobích a koketuje s myšlenkou jako kdyby řízené demolice, to znamená, že stavby budou mít naplánovaný svůj vlastní osud jako a prostě po skončení jejich platnosti, jako že vyprší jejich platnost, tak budou jako zničeny. Tady jsou dva obrázky, které jako dokumentují jako malinkou část z těch jeho myšlenek. Tohle to je prostředí v Damašku, které je chráněné, které bylo předmětem jako péče. A tohle to je vzorek podobného prostředí, které nebylo předmětem péče. Je to polemika s tím, co je autentické a co není autentické. Takže jak se vrátím ještě do toho, co jsem dříve trošku říkal o tom zachraňování struktur a jaký to má vliv na občasničení toho života. Což ty dva poslední obrázky trošku ukazují. Pak je taková věc, kterou jsem někde dočetl u jednoho sociologa Abdumalika Simona, který badal černé města Afriky, to šlo například o černou část Johannesburga a podobně, což bude spíš takové skoro slamy. A tam se všim, že lidé začínají fungovat jako infrastruktura. To je banální příklad, když nemáte bankomat, tak peníze musíte si dávat z ruky do ruky a tak dále. Ale to samozřejmě to bylo rozšířeno na nepomírně víc nepomírně dál. A mi to tak trošku dalo na myslení taky nám, že současné územní plánování, podobně trošku jak to ochranářství, docela nepočítá s tím, nebo nehraje s lidma jako nějakým faktorem. My furt se bavíme spíš o tom, například u posledních dnů Olomouci, vysoká, nízká zabudova, ale to skoro je všechno. Jako. A to, co jsme chtěli taky říct, že Olomouc je docela zvláštní s tím, že tady hodně lidí odtud uteklo do Prahy a jinde, a ne kvůli tomu, že tady není příjemné prostředí, ale kvůli to úplně jiným věcem. A v rámci uvažování o tom plánování města si myslím trošku zapomíná na to myslet. Naštěstí ten život vždycky si najde svoji cestu a vždycky se nějak dostane na povrch. A tady je pár příkladů, které chceme ukázat, které se nám zdají velmi zajímavé. Nevím, jestli to znáte, to je historie nejvyššího skvotu na světě teďka asi. To byl venezuelský pavilon na posledním Biennale architektury v Benátkách. A je to takové zmapování jedného fenoménu. V Caracas před několika lety začali stavět na jakom administrativně vysoká budovu, která v polovině té wystawby została przeruszona, protože inwestor zemřel, neměl żadnych dědiců a tak dalej. A pak ještě přišla ta finanční krize, takže najednou stala rozestavená stavba vůbec nepoužitá. A po několika letech k tomu přišla nějaká církev, která vyjednala u města, že město dovolilo lidem z okolí se tam prostě stěhovat a využívat ten prostor podle svojich představ, něco jako slamy ve Vyškaču. A jak tady vidíte, to trošku je asi vidět, že ta základní betonová struktura tam byla dříve, ale ten celý zbytek to je ten život, který tam najednou přišel a začal si ten prostor prostě podle svojich potřeb organizovat. Tady například vidíte nahoře to je obchod, tam prostě v rámci té budovy je několika obchudků a tak dále. Dolu je obyvák jednoho z těch bytů. A
A to samozřejmě to nebylo tak jednoduché tam, čili ta církev musela vyřešit několik infrastrukturálních věcí, jak tady zprave ten diagram ukazuje, že tam museli nějak dostat vodu a podobně a tak dále, ale ten základ je přesně v té svobodě využití té struktury, což se nám osobně hrozně líbí. Teďka bude takový zahradnický koutek. Jako. Jedna z takových těch nejpřímějších způsobů, jak se život projevuje ve městěch, je to, jak si lidi spontánně nakládají s veřejným prostorem. Typickým příkladem je jako zahradničení ve městě, a tím nemyslím zahrady, jako soukromé zahrady, ale vlastně zmocňování se veřejného prostoru za účelem jako zahradničení a zpříjemňování si života. To je věc, která má velmi dlouhou historii. V podstatě když studovali naši otcové, tak tady ten fenomén jako byl velmi, velmi výrazný. Ten obrázek vpravo je ze studentských bouří z 60. let ve Spojených státech, kdy vlastně v bojích tady o tenhle ten kus pozemku byl, myslím, zabit jeden člověk a několik set lidí bylo zraněno národní gardou nebo někým takovým. Ten druhý případ je případ nějakého parku v New Yorku, který tam vydržel asi 20 let, než byl zhrnutý buldozery. Většina těch projektů končí nakonec jako nějakou takovou tou agresí toho, nevím, pravicového nebo prostě konzervativního jako světa. Ale nicméně ta tendence pro to, aby tyhle ty věci neustále samozřejmě vznikají dál a dál jako na jiných místech. Můžou se týkat veřejného prostoru, tak jako je to vidět na tom levém obrázku v takové opravdu kultivované formě. Může se jednat vyloženě o gerilovou činnost, kdy ti lidi prostě rozebírají v noci dlažbu a vysazují něco ve městě. Tady v Olomouci je takový úplně nepatrný vzoreček ve ztracené ulici. A nemusí se to, a podobné věci se samozřejmě můžou dít i jako na privátních plochách, jo? nebo jako věci s podobným efektem, což je třeba tady ta zelená střešní terasa v tom prostředí všech těch klimatizací a jiných plochých střech někde v Japonsku. Jenom jako příklad malinko jiný je prostě, že samozřejmě nemusí jít o zahradničení, může se to týkat mnoha jiných druhů aktivit, jako tady si dělají, připravují nějaký skatepark prostě pod nějakou dálnici nebo pod nějakým takovým prostorem. Dalším příkladem jsou jako dočasné aktivity a dočasné stavby. Je to taková věc, která je charakteristická pro Evropu, protože třeba to, co ukazoval Šimon, by se asi v Evropě stát nemohlo. Jako zdejší míra prostě regulace je taková, že prostě ten, jako že by ten squat by se naložil tak, jako se v této zemi nakládá se squattery. Pokud ale si podobnou činnost uděláte tak, že si na ně pořídíte grant a necháte si děláte i v rámci nějaké výstavní instituce, tak je dost pravděpodobné, že to bude úspěšný projekt. Takže tady je příklad takového skvotování uměleckého v Grazu. Já, jestli jsem to dobře pochopil, tak tam ti participanti byli ubytovaní, žili tam nějakou dobu, pronajímali jako nějaké prostory pro workshopy. Tam byly nějaké umělecké pobyty, ale hlavně to byl štáb nějakého festivalu, si myslím, v Grazu. A podobná věc byla potom trošku větším měřítku přenesená do Vídně. To byla v centru. Já velmi podobnou, asi to znáte, skupinou je z Berlína Raumlabor, kteří
oni ty takových intervencí ve městě dělají a to je taková velmi známá věc, kde oni vzali zapomenutou zničenou stanici, takové, to není metro, ale něco jako, asi to je v nějaké té industriální části německé, jak je Essen, Dortmund, někde tam prostě. A tady vidíte, že přesně na té zastávce teďka to se díváte na nějakou operu, která se tam odehrává. A pak byly nějaké komorní koncerty na té stanici a k tomu toto z té pravé strany, to je taková dočasná stavba, kde byla galerie, informační punkt a nějaký bar, který pak tam fungoval. Což tady nahoře vidíte. A oni před 2 lety byli pozvaní do Brna, jak ještě Dům umění byl veden Rostěm Koryčankem, kterého pak město vykoplo. Mezi asi možná proto, že takové věci tam se odehrávaly. A tady je to dolů docela dobře vidět, že ten Dům umění, který je přesně takovým tím sofistikovaným, konečným, finálním způsobem přístupu, zrekonstruovan, takže tam skoro nic už nemůžete přidat do té stavby. A takže ten život si našel vlastní cestou a když nemohli to dělat v rámci toho domu, tak si to dělali před tím domem a tam na asi 2 měsíce skoro nebo měsíc a půl vzniklo takový prostor obklopený tím sezením a to sezení si postavili lidé sami v rámci nějakého workshopu. Tady je pár věcí, které vám budou blízké, a možná asi nemá moc smysl o tom mluvit. Prostě inteligentní, živé, kreativní využívání veřejného prostoru je města, která fungují, tak tam to funguje, ty to umí, prostě dělají to města, která jako s tím zápasí, tak já myslím, že dobrým případem jsou lavičky na náměstí v Olomouci, jako že to je asi jediná tady z takových aktivit, kterou jsme tady jako zvládli, že přesuneme prostě tu lavičku jako z jedné strany náměstí na druhou. Zajímavý, jako tenhle obrázek jsem dal kvůli tomu, že jsem chtěl jenom ukázat, že čistě i jenom kvalita designu je věc, která může proměňovat veřejný prostor nebo ho může aktivizovat. Tohle to je nějaký úplně zapomenutý uzel dopravní, který tady tahle ta jako designová zastávka autobusová, tak ho prostě proměnila nebo upgradeovala. Na tom, ten příklad vlevo je známý, asi to budete znát, je to prostě udělaný systém pěších cest a takového vlastně parku na bývalé železnici jako v New Yorku. Je to využité v podstatě jako kdyby rekreační a zelený prostor. Stejný efekt, ale mají prostě jakékoliv spontánní aktivity. Ten prostor pod těmi, s těmi plachtami, kde tušíme, že je asi nějaký trh, nebo probíhá tam určitě jako intenzivní život, by samozřejmě taky mohl být prázdný, mohl by se tam prohánět vítr a povalovat se tam palety. Jo. Je to jenom na tom, co aktivita lidí a zákazy a regulace, co jako kde tomu životu jako kdyby dovolí se projevit. Teďka to je taková věc, která úplně jako možná trošku vybočí z toho tématu, ale já si myslím, že to sem patří. Když jsme uvažovali o těch formách, které jsou životné, které jako kdyby nejsou a nejsou úplně standardní, jako že bychom jako je všichni znali, tak jsme si vzpomněli na to, že třeba v tom prostředí, které známe, je hrozně omezené spektrum druhů bytové výstavby. U nás se v podstatě staví rodinné domky a potom se staví jako kdyby investorsky financované vlastně bytové domy jako většího rozsahu. Úplně jako ne, že by u nás nebyla bytová družstva, ale jsou to vlastně prostě pozůstatky a celý ten sektor jako kdyby bytového družstevnictví je prostě jako
jako kdyby byl zakonzervovaný, nebo prostě ne, jako nefunguje. Chtěl jsem jenom upozornit na to, že třeba jako družstevnictví je taková zvláštní forma kooperace mezi veřejným sektorem a vlastně jednotlivci, která má tradici od těch 20. let jako minulého století, jestli ne nějakou jako starší, má za sebou neuvěřitelně jako velké úspěchy, by se dalo říct, jako v tom, jako že skutečně naplňovala ty bytové potřeby. A já tady jenom jsem našel, že třeba jedno z největších bytových družstev v Berlíně má v současnosti asi 50 tisíc jako bytů. A netýká se to jenom toho klasického bydlení, jako známe u nás, ale jako toho jako družstevního bydlení, ale ty bytová družstva staví jako různé formy bydlení, ať už se to týká čistě nájemního bydlení, bytu na prodej, bydlení pro seniory například je často jako typický, tak jako, že jsou to skutečně takové něco mezi jako veřejnoprávním a soukromým subjektem, který plní veřejnou potřebu. A má jako v podstatě jako kooperativní základ. A myslím si, že to je důsledek jako kdyby toho těch desetiletí a těch přerivů jako kolem té epochy socialismu, která vlastně, že kontinuita tady těchto věcí nám jako sebrala některé věci, které se mohly vyvíjet, tak jako se vyvíjí do teďka jako v Rakousku a v Německu. Trošku jako míň obvykle je něco, čemu bych řekl komunitní bydlení. Je to taková věc, která já si myslím, že bude mít původ zase v komunách 60. let, aspoň tak jako pocitově nebo myšlenkově. Já jsem se s tím setkal, když jsem dělal v Linci, tak kolega dělal tady u toho pana Fritze Matzingera, který v podstatě dělal jenom takovéhle typy kolektivních, takových napůl kolektivních domů. Byla to vždycky jako kdyby nějaká hnízdová výstavba, která měla jako byl tam velký důraz na to udělat vnitřní prostor, ve kterém by se jako docházelo k sociálním interakcím, prostě odehrávaly by se tam jako tak ne asi ty nějaké společné večeře, ale prostě různé formy jako trávení času dohromady. Většinou ty dvory měly třeba jako střechu, která se nějakým způsobem odjížděla nebo odkryla, takže ten prostor mohl být jako v létě otevřený, v zimě prostě jako temperovaný. Velmi často třeba součástí tak jedné nebo dvou skupin takového hnízda byl třeba bazén. Jo? To znamená, že vlastně ti participanti, ti co šli do toho projektu, oni třeba obětovali, jako že by měli svoji vlastní zahrádku. Ta zahrádka teda jako kolem byla společná, ale jako bonus, jako jakousi přidanou hodnotu navíc dostali to, že dostali funkce, které by si jinak asi jako nezaplatili. Já to uvádím jako příklad, nechci říct, že všechny stavby určitě by měly vypadat takhle, nebo že to je nějaký, každý jiný produkt, i tohle to má své chyby, jako jeden třeba z úplně jasných chyb toho bylo to, že vlastně to bylo sociálně hrozně stejnorodé, to, jo? To znamená, že tady do té skupiny se prostě na začátku nastěhovalo 20 rodin, a kteří tam potom spolu postupně stárli a nejspíš jako i zemřeli jako ve stejné době, a mohlo to být jako svým způsobem jako v některých chvílích asi jako dost depresivní. Ale je to rozhodně prostě jako z příklad těch forem, které jako kdyby prostě u nás nejsou. Všechno, co vám tady budeme ukazovat, tak jsou pozitivní, nebo věci, které se nám líbí, nebo pozitivní z našeho pohledu. Tady teďka bude jako jenom taková krátká vsuvka, jako kdyby se vymezit trošku negativně. Asi vůči plánování, no, v takové té jednoduché formě. Plánování vede jako jedním z takových jako obvyklých důsledků, prostě jsou jako vznik monokultur jako sociálních.
ať už to je ve formě té, jako kdyby, té, jako té high-endové, té, jako těch rodinných vil tady nahoře, což je Olomouc, anebo nebo jako určitě tady ten vznik toho stanového městečka bezdomovců byl nějakým záslužným počinem sociálního plánování někde, myslím, že v Jižní Americe. Další příklady z okolí, ten vršek je romské ghetto v Přerově za nádražím. Ten spodek je olomoucké sídliště. Když to Šimon viděl, tak říkal, že to, že se mu stalo, jako že ten vršek jakože je pozitivní případ. Mně se to taky líbí, jako když tam jdu, tak jako nebojím se těch lidí a prostě jako připadá mi to, že to je ten život, jako který jako mizí a který neznáme na těch ulicích. Ale je třeba si uvědomit, že Přerov je to město, kde jsou pochody skinheadů a kde je ta situace mezi tou romskou komunitou a tou bílou majoritou neuvěřitelně vyhrocená, jako něco, co v Olomouci jako si neuvědomujeme nebo neznáme to. A druhá asi věc, která by k tomu stala za to říct, je, že ten rozdíl mezi tím horním obrázkem a tím spodním obrázkem není moc velký v tom smyslu, že s tím, jak jako vlivem pravicových reforem, ekonomické situace a bůh ví čeho, a taky toho, že samozřejmě ti bohatší lidi tady z těch sídlišť odcházejí, tak ta sociální skladba na těch sídlištích se postupně mění a postupně se zhoršuje. A to že jako je jenom otázka času, pokud by ten vývoj zůstal takový, jako je, kdy skutečně ten spodní obrázek se stane stejným jako getem, jako je to geto to romské jako nahoře. To je na odlehčení je něco ještě z těch živých věcí ve městě, tak jsou jako věci, které se týkají parazitní architektury, ať už je to nějaký projektík tady ze Severní Ameriky. Samozřejmě parazitní architekturou je to naše silo a svým způsobem parazitní architekturou je již i plánovaná věž na Šantovce, ale z jiného hlediska, jako je to. Ale to asi je zbytečné o tom mluvit. A abychom nebyli úplně negativní, tak tady je takový obrázek. Ty květiny vpravo je příklad právě takového toho gerilového zahradničení na ulicích v Japonsku. To tam nevyrostlo samo, že jo? To tam prostě někdo vysázel a udržuje a prostě dělal to s dobrým úmyslem. Stejně tak bych řekl, že že jsem se jako malinko pohyboval jako v těch letech jako kolem jako před těmi, já nevím, deseti lety trošku na tom rozhraní architektury a politiky, tak já si osobně myslím, že třeba motivace investora toho té výškové budovy u nádraží, že jsou pozitivní, jako to, že my vnímáme prostě tu architekturu jako prostě jako starou a nezajímavou, tak a možná někomu vadí nebo jako myslí, že je škodící, tak si myslím, že ty motivy, když odmyslíme tu rovinu jako toho čistého biznesu, a myslím si, že to jde odmyslet tu rovinu, tak si myslím, že je to podobně jako kdyby pozitivní snaha prostě něco vybudovat nebo něco udělat jako prostě. No, že to není dobré vyloženě jenom tyhle aktivity jako odmítat. Já ještě v navazanosti na to. Velmi často se nám zdá, že takové ty špatné jako myšlenky, jako arogance a podobně dopadají velmi zajímavě a dobře. A tady je jenom pár příkladů takových dopadů, které nám se líbí. A ještě jedna věc, že čím víc omezujeme, tím víc samozřejmě, jak jsme tam říkali, že ten život si najde tou vlastní cestu, tak samozřejmě jednou z cest je korupce a využívání nějaké síly moci a tak dále. A čím víc budeme omezovat ten život, tak tím víc samozřejmě lidé omezení budou využívat takových těch prostředků. Takže
to asi znáte z Vídně, tam vzniklo několik takových velkých bunkrů v centru města, které pro mě jsou úžasné, že takový prostě podivný tvor v centru města, které pak, to byly nějaké protiletecké asi bunkry, které pak asi ani nesplnili ty očekávání, které byly v nich vložené, ale teďka začínají teprve hledat asi další formu, někde nějaký je nějaký ak, to asi nějaké zoo nebo něco, no prostě různé aktivity. Další příklad, samozřejmě různá arogance může být zaměrný, jako, i když to myslím si, že je jedna z nejlepších staveb v České republice vůbec. A samozřejmě je takový jeden příklad, který mi se hrozně osobně líbí. Já musím říct, že jak jedu autem do Prahy a jedu už po tom Nuselském mostě, tak se vždycky usmívám, když vidím tom budovu. A ještě jak tam jsou ty panduláky od Černého, a když je to v noci nasvětlené, tak je to prostě něco úžasného pro mě. Jako fakt. A myslím si, že jak občas to tak si zacloním, tak najednou ta panorama je velmi taková nudná. Ale to je samozřejmě můj subjektivní názor. Jo, pak další samozřejmě příklad, to je Centre Pompidou z Paříže a ta fotka hezky ukazuje, že příklad kaplického knihovny a zasahuje ho do panoramatu. Tady ona zasahuje na Notre Dame, vzadu tam vidíme Pantheon, což z hlediska Paříže no, základní body a najednou něco takového tam vzniká, takže prostě ano, ale teďka pomalu nikdo neřekne, že ta stavba je špatná, že by tam neměla být. A nakonec mám takovou dobrou stavbu, která taky je docela hodně o aroganci, o vládě a tak dále, o tom, že vznikla z takových kontroverzních původů a je z Olomouce. Protože de facto, když si vezmeme zkrátka, zaprvé vyhnali Židů, pak zbourali jejich domy a pak postavili stavbu, která byla dvakrát větší než okolní zastavba. Byla docela z hlediska toho kontextu arogantní, můžeme říct. A pokud bych byl, ale já jsem Polak, tak pokud bych byl nějaký levicový extremista, tak bych řekl, že to byla v té době nějaký druh korporace. A nakonec to byla docela, skoro můžeme říct, bytovka pro minoritní část společnosti. A samozřejmě teďka nikdo tak to nevnímá, takže to taky ukazuje, že nikdy nemůžeme 100% vědět, jestli ten jednotlivá stavba je špatná nebo ne, jak bude působit, si myslíme. No a to bylo tak hodně uvažování a teďka jenom jak s těmi věcmi, že když si myslíme, že takové věci jak špína, chyba, improvizace, konflikt a kontrast jsou prostě OK, nebo můžou být, tak jak s tím máme, jak máme to využívat, když projektujeme například architekturu. Začneme malými věcmi v architektuře, to je takové jednoduché pro ukázku a pak zkusíme myslet o tom územním plánování. Před pár lety jsme udělali takový malý návrh, to je spíš design, návrh interiéru domu bytu v Varšavě. A tady je ten půdorys, tam byla prostě, to je nová bytovka, ta dispozice byla opravdu šílená dle našeho názoru. Tak jsme to udělali tím způsobem, že tam z levé strany se vejde a napravo máte koupelnu, pak je kuchyň, nalevo je ložnice a napravo mezi koupelnou a tím jídelným stolem projdete do obyvaku. Takže tam velmi racionální důvody, proč tak to udělat. Ale pak na to jsme dali iracionální nějaký element, který zobrazuje ta barevnost. Ta červená část byla prostě projektovaná v rámci úplně jiné strategii architektonické, jak ta druhá část. A to tím způsobem, že jednou jsme dělali tak, druhou tak a pak jsme to se sebou zestavili. A tady jsou nějaké ukázky, jak to vypadalo. Ta jedna část, ta červená, to je ta dřevěná část a ta druhá to byla ta bílá, kde, jak vidíte, tam kuchyň tam na dole z levé strany byla z takových bílých solitérů spojená. A opravdu to je taky zvláštní, že když sedíte v té jedné části, tak na druhou se díváte jak na nějaký obraz, který vidíte, jako byste se dívali přes okno. A v rámci toho designu nám se to líbí, investorovi taky a dle našeho názoru to působí jako velmi příjemně. A trošku podobný je starší projekt, to je rodinný dům u Varšavy v Senkočině, kde ten dům byl projektovaný v lese, to je borovicový chustý les.
A ten les to nejsou jenom stromy, ale je taky to přízemí, tam chodně kežů a podobně. Úplně tam projít tím lesem je docela těžký a nám se to líbilo. Tak jsme si řekli, že jenom část lesu, jenom do části lesu budeme ingerovat, a to je ta zelená část tady na tom obrázku. A tam prostě vykacíme část stromu, ač tam dostaneme nějaké slunko a tak dále, bude tam nějaký nový trávník, ale zbytek lesu necháme tak, jak původně byl. A s tím jsme pokračovali dál u projektu domu. V tom smyslu, že prostě, jak vidíte, v té části, kde je ten hustý les, tak ten dům je projektovaný jinak, než v té části, jak je ta trava. Že ta lajna, kde se končí jedna část, jako část toho divokého lesa a toho kultivovaného, přechází v lajnu na fasadě budovy, což tady je vidět na tom obrázku, a to jsou fotky ještě, když ta zahrada nebyla opravená, ale už z realizace, a je docela zvláštní, že pravděpodobně, pokud bych nemluvil o tom, odkud se to vzalo, tak by málo kdo vůbec se všiml, že to je až tak důležité. Prostě v tom, jak ta architektura pak působí, to je až taková žádná síla není, takže se nemusíme bát. A teďka dám úplně jiný, ale úplně úžasný příklad projektu, protože tam to bylo, že v rámci toho projektu, jeden i druhý příklad, my jsme si hráli s různými metodami, s kontrastem a podobně. A tady je to posunuté nepoměrně dál. To já si myslím, že to je nejlepší pavilon, jaký byl na posledním Biennale v Benátkách. Od jako velmi dobrého čilijského architekta Alejandro Aravena. A je to Elemental. To je ono. To je takový modul bytového domu, který zaprojektoval, z kterého se pak může skladat větší celky, což tady vidíte na tom leteckém pohledu. Tady je to takové variantě elegantní, sofistikované z levé strany a z pravé vidíte takové trošku low-tech pro chudší. A samozřejmě, pokud by to mělo to skončit, tak co vám tady ukazuju, prostě normální řadovka. Ne? Ale celá idea byla v tomhle, že vždycky ten modul, ta jednotka, ten elemental byla v polovičně jenom zastavená a zbytek, co vidíte na těch fotkách, bylo ponechané na lidech, kteří tam měli bydlet. Oni měli podle vlastních potřeb, představ, kreativity, prostě využívat zbytek, si ho postavit. Takže ten architekt řekl, já nemusím být tady Bůh, který to všechno zaprojektuje, klidně nechám to na těch lidech, ale samozřejmě to muselo být s takým souhlasem z jeho strany, že prostě ten důsledek bude jiný, než já si myslím, že on něco úplně jiného v tom všem šlo. Jenom dodal, že ta motivace byla ekonomická, jo? Že aby si ten člověk, aby si ti, jako kdybych skutečně chudí lidé mohli dovolit ten dům, tak si prostě spočítali ty kubíky a řekli, no můžeme si dovolit prostě obestavit jenom tolik a tolik prostoru a na ten zbytek až našetříme. Souhlas. A trošku podobný přístup jsme udělali před pár lety pro Brno, tam byla nějaká konference Kaznici, to je taková docela velmi zajímavá budova, stará kaznice v Brně u Cejdu, to je v té židovské části, to je tady modrá budova. A tam několik let už Brno furt město řeší, co s tou budovou, a od několika let se furt řeší, že tam má být kreativní centrum Brna. A asi to tak nedopadne, ale v té době to vypadalo na to, že možná jo. A celkem samozřejmě ten přístup byl takový, že zaprvé vydáme obrovské peníze, zrekonstruujeme to. Jak to zrekonstruujeme, tak budeme mít nějaké peníze na to, aby to udržet, a začne se ten celý prostor prostě využívat. A zvláštní v tom všem bylo to, že oni vůbec nevěděli, co toho chcou. Oni nevěděli, kdo by tam měl být, jaká funkce, prostě chceme mít kreativní prostor, což samo jako idea je příjemné samozřejmě. Tak já jsem řekl, že proč to neudělat tak, že to rozdělíme na nějaké části, tady například na 12 jednotlivých částí, a že ta kaznice, to kreativní centrum, bude výsledkem 12 architektonických soutěží. Že například každé dva roky bude nějaké bienále, které se zajme jenom jedným malým fragmentem té budovy. Jak si tak představím, že jakby to bylo dobře zrealizované, tak tam, nevím, 1200 projektů, ideí můžeme na tom jednou stavbu během čtvrt století dostat. A že by se začalo prostě jenom jedným fragmentem. To, co teďka víme, potřebujeme tam, nevím, sociální, nějaké věci a tak dále, nějaký sklad. Zrekonstruujeme jenom tam malou jednou část a zbytek necháme tak, jak je.
a bude využívána tím takovým spontánním způsobem, jak jsme ukazovali dříve z Ameriky a podobně a podobně. Pak po nějaké době by se zrekonstruovalo další a další a kdo ví, možná po těch 24 letech bychom začali rekonstruovat ten první, protože by už nebyl pro nás zajímavý. Samozřejmě nikoho to nezajímalo. A, no a teďka je, protože to mělo být o plánování měst, takže stejná otázka, jak nakladat s těmi věcmi v průběhu projektování města. Tam je samozřejmě důležitá věc, že když projektujeme město, tak nemůžeme projektovat takové věci, jak spontánnost, chyba a tak dále. Ty věci prostě vznikají, ale ten plán může umožňovat vznik takovým věcem více nebo méně. Takže když už nebudeme myslet teďka na to, že plán má chránit, ale že má spíš tvořit, tak tady ještě trošku odskočím, to je citace taky z toho zborníku od jedné filozofky z Polské, Magdaleny Borowskie. Mně se to hrozně líbí a to doporučuji přečíst si celý esej nebo celou knížku nejlépe. A to já jako Polak nebudu vám číst, to zkuste si to přečíst možná. Taková věc tam, co je na červeno, že když je již jasné, že by nemělo vznikat na základě jednoho dokonalého modelu a vzoru, tak to je myšlenka, s kterou já se docela často poslední dobou slyším, že ten generální urbanistický plán je nesmysl, že teďka, že nepotřebujeme toho prostě. Ale je to mi docela blízké. I taková celá velmi zajímavá věc, že většinou, jak mluvíme o těch liberálním přístupu, tak se vždycky chcete chaos a tak dále. A to, co se mi tady hrozně líbilo, to řekla Ani Sophie Mutter, to je nějaká prej vynikající houslistka, která hrála pro Lutosławského, takového polského kompozitora. A ona říkala, že v jedné skladbě on, z toho, co jsem pochopil, tu skladbu tak skonstruoval, že prostě jednotliví solisté mohli vstoupit do té skladby, kde chtěli. A ona říkala, že to nebyl chaos, že to přesně byla regulovaná svoboda. Že on nějakým způsobem jim ukázal čas té partitury, které můžou hrát, ale nechal na ně, kdy vstoupit do toho prostě. A, takže to, co já bych, nebo možná bychom chtěli dali z toho územního plánování, nebo čím by měl být ten územní plán, to by byl, měl být asi takovým přesně regulated freedom, regulovanou svobodou. A samozřejmě, když mluvíme o takých věcech, tak tam Žižka, což je samozřejmě nejznámějším Žižkou, je Manhattan. Asi jako nejbliž, jako první se asociuje. A to, co je na Manhattanu pro nás asi nejvíc zajímavé, to není to, že jsou vysoké budovy tam, nebo nějaký skyline. Já jsem nebyl v Chicago, ale právě ten skyline Chicago je nepoměrně zajímavší než New Yorkský. A taky je pravda, že jak máme ten dlouhý Manhattan, tak to tam u Central Parku jsou mrakodrapy, ale pak přes obrovskou část nejsou mrakodrapy, protože tam je špatná půda, takže tam nemohli vznikat. Takže celá ta část, jak je Chelsea, Soho, Malá Itálie, Chinatown, tak tam je docela velmi nízká zastavba de facto. Ale to, co tam Žižka udělala, to udělala ten raster, samozřejmě v původně, teďka jak známí architekti mi říkali, tak tam množství regulací, žeby něco zaprojektovat v New Yorku je šílené, ale já chci se vrátit do té původní myšlenky prostě. A takže, aha, a ještě další věc, že samozřejmě v té části, jak jsou to velké mrakodrapy, tak tam je ten biznes, takže tam dochází ještě další věci, které to regulují, že nedovolují nějaké větší diverzitě, protože to se prostě nevyplatí, ale když si vezmeme například okolice Brewery Street, to je velmi dobře cítit v té části. Tam Tomáš ukazoval ten Highline Park, který je u Chelsea, a taky prostě ta kreativita využívání toho prostoru je podobná. A tady je dobře vidět, tady vznikly v poslední době dvě stavby známé. Ta první ještě, ta vysoká, to je galerie od Normana Fostera a tam vzadu máme Sanu a tu novou galerii, taky velmi známou. A já si myslím, že na těch obrázkách je to dobře vidět prostě, ta svoboda, která tam je ponechána na těch projektantech. A to není jenom o chmotě, o kompozici, ale to je taky o tom využívání.
o tom, že jak se podíváte na tým obrázku zprávě na dole, jak je ta galerie od Fostera, což je asi nejdrahší architekt v současnosti. Já si myslím, že on bere nejvíc peněz. Takže někdo zaplatil Fosterovi, že by tam vznikla nějaká velmi drahá, exkluzivní galerie a vedle toho je nějaký obchůdek, který má takovou tom nejlevnější mříž, bezpečnostní a tak dále. Ty dvě věci vedle sebe úplně normálně fungují. A kdybychom se asi New Yorkčana zeptali, jestli jim to nevadí, že to tak vedle sebe je, tak by asi nechápal, o co se ptáme ani. Takže teďka Tomáš zaprezentuje něco z našich věcí. No, my jsme byli už hodně dávno, jako hodně dlouho, co jsme tohle dělali, požádání městem Prostějovem, který v jednu chvíli řešilo takový problém, že mělo starý regulační plán na centrum. Ten plán se lidem na radnici nelíbil, že byl hrozně jako konzervativní, svázaný, restriktivní a říkali si, že bych jako, že nutně potřebuji nějaké jiné a nechali si udělat nějaký jako druhý a ten výsledek po všech jako kdyby připomínkováních a tak jako oni ho nenechali úplně zpracovat, jenom jako kdyby jeho koncept měli v tu chvíli. A dostali se v podstatě jako kdyby po tom, co to prošlo prostě všema těma řízeníma, tak se dostali zase tam, kde byli, jako jo, k tomu vyloženě tradicionalistickému zacházení s tím prostorem. A v nějakou chvíli prostě několik jako kdyby lidí, kteří tam přemýšleli trochu jinak, tak nás oslovili s tím, jestli bychom my a ještě kolega Milan Obenámos, jestli bychom neudělali jako kdyby nějaké variantní řešení, jako jak, co by se s tím dalo dělat. Tak my jsme teda jako kdyby dva týmy to dělali, já ukážu jenom jako tu naši část, protože my jsme ji udělali takovou trošku jako kdyby radikálnější. Ten prostor, který nebo to, co jsme řešili, co bylo k dispozici, bylo vlastně území bývalého židovského geta v Prostějově, což bylo poměrně velké území centra, já to pak ukážu na příštím slajdu, a bylo velmi, mělo dlouhou historii a bylo neuvěřitelně, jako byla to neuvěřitelně hustá zástavba. To je jako zajímavý údaj, na který jsem narazil, tam byl třeba ten, že jeden dům vlastnilo až 16 majitelů, jo, jestli to nešlo pravděpodobně už o jenom jako plošné jako majetkové vztahy, ale o prostorové, jo, jako. Tady je asi vidět rozsah toho jako ta zvýrazněná část je rozsah židovského toho města vůči velikosti jádra Prostějova. Dole ty dvě schémátka ukazují asi ten problém, který jsme se snažili, jako který jsme si na začátku řekli, nebo který jsme viděli. Ten levý obrázek je taková jako konvenční představa o té urbanistické struktuře, prostě je to uliční zástavba na těch drobných parcelách, částečně jako dohuštěná i v těch dvorech, kompaktní, jako to historické kompaktní město. To, co si myslíme, že běžně vzniká tam, kde není hodně peněz, jo, a prostě není město, kde by se jako kdyby. Teďka, když se nebudeme bavit o supermarketech, které tam mají vzniknout teďka, jo? Ale když se budeme bavit jako o tom, že normální lidi prostě budou přicházet a budou si tam chtít jako stavět domy a budou investovat, tak ten problém, se kterým se dneska potýkáme, je jako jeden je statická doprava, jako auta, protože pro funkční strukturu urbanistickou jako do určité míry ta doprava potřeba je. A druhá věc je jako kdyby ta typická velikost investice, typický investor nepřijde a nestaví ten malý domeček jako na velikosti té jedné parcely, ale většinou už to je jako větší investor, který třeba jako hotel Arigone tady v Olomouci, prostě jemu nestačí jeden, on potřebuje 6 těch měšťanských domů, aby jako kdyby naplnil tu svoji funkci. To znamená, že ve výsledku tady jste jako naše domněnka byla ta, že v takovýchhle těch podmínkách vzniká zástavba, která není tak konzistentní, není to prostě ta nápodoba té historické zástavby, což chtěl ten jejich regulační plán.
ale že vzniká taková jako kdyby fragmentální zástavba, kde se kombinuje prostě parkování na terénu, protože se nezaplatí, protože není možné zaplatit jako kdyby nějakou jinou formu. Kombinují se ta původní velikost těch historických domečků a kombinují se větší jako větší formy, ale které se kamuflují do toho, že jsou těmi malými historickými domečky. A to byla ta věc, kterou jsme tam nechtěli. Takže my jsme si řekli tři takové jako věci, které chceme dosáhnout. Že chceme zaprvé ten prostor celý vyplnit jako hustou zástavbou a že ho chceme vyplnit tak hustou, jako bylo tehda to židovské město, to původní. Že tam chceme zajistit ty veřejné funkce, ať už je to doprava, pohyb pěších a zeleň. A že tam nechceme žádná jiná omezení. K tomu, abychom ten regulační plán vlastně navrhli, tak jsme použili jako kdyby několik principů. Jeden ten princip byl jiný způsob regulace jako pozemku, než je tradiční. To znamená jako ne uliční zástavba, to znamená rozdělení na veřejný prostor a na stavební parcely, ale celý ten prostor, který jsme měli k dispozici, tak jsme rozparcelovali na mřížku velikosti 20 metrů čtverečních. Zvolili jsme v celém tom území jako výškovou segregaci, to znamená, že jsme udělali takové roviny mezi střídou Komenského, což je něco jako vnitřní obchvat, a jako úplným centrem náměstím, tak jsme vytvořili takové šikmo vedoucí roviny, na kterých by byly oddělené parkování a pohyb vozidel, pěší a rovinu se zelení. Co asi v tom projektu bylo nejzajímavější, bylo to, že si myslíme, že v tom hustém městě nemůže fungovat takové ty tradiční vztahy, které jsou vlastně v zákonech, jo? Nebo kterými se běžně uvažuje. Jako všechny ty předpisy a zákony se vám jako v normálním prostředí se vám snaží zajistit to, aby na každé parcele byly stejné podmínky. To znamená, že ať vy přijdete na tu parcelu kdykoliv a budete na ní stavět, tak máte garantováno, že pokud možno vždycky budete mít stejně světla, stejný hluk a tak. Což v tom velmi hustém prostředí prostě možné není. A my jsme tady tohleto akceptovali jako princip a řekli jsme, že pokud se prostě někde začne stavět, tak tahle ta stavba na tom určitém čtverečku bude iniciační a bude přímo ovlivňovat ty sousední parcely. A tady je tady vidět jako na těch schematkách nějaký způsob, jak by postupně ty věci mohly růst. Samozřejmě, že by muselo jít neřešili jsme vůbec tu otázku, jestli jeden domeček musí být jedna ta parcela, jako klidně mohl jeden ten stavební záměr mohl pojmout třeba polovinu té plochy, kdyby to bylo prostě, kdyby potom byla poptávka. Další, tak z těch praktických věcí, řešili jsme tam nějakým způsobem systém dopravy a z nějakých důvodů, což byl třeba odstup od fasád památkově chráněných objektů a tak jsme vymezili i zastavitelné plochy. Tady je vidět takové jako výsledné schéma toho jako celého toho regulačního plánu. Tady je vidět vzorek toho, jak to vypadalo v praxi potom, protože jsme museli definovat ty podmínky pro každý ten čtverec zvlášť z hlediska dopravních přístupů, z hlediska výšek těch jednotlivých úrovní a návazností. A já tohle to zatím přeskočím a potom jsme z toho celého území jsme vzali šest parcel a zkusili jsme jako dva lidi nezávisle na sobě zkusili udělat simulaci výstavby, jestli by to šlo, jestli prostě podle těch pravidel, které jsme si vymysleli, by tam šlo stavět. A tak tady jsme si ověřili, že by to do určitý míry šlo. A já se teďka vrátím ještě k těm pravidlům. To znamená, co bylo určené, byla dopravní obsluha, pěší, zeleň, výšky a sklony těch jednotlivých návazností a že by platily samozřejmě v té ploše obecně závazné předpisy. A ostatní jako kdyby omezení, které se tradičně předepisují, to znamená typy zástavby, funkce, hustota a výška, jako byly volné.
Tohle to vypadá hrozně hezky, ale když jsme začali dělat ty simulace, tak jsme zjistili, že když nemáme tyhle ty pravidla, potřebujeme jiná pravidla. Nakonec z toho vzniklo poměrně několik stránek, jako kdyby dalších pravidel, která jsme museli vymyslet pro to, aby ty věci tam mohly vznikat a mohly fungovat. Z toho vyplývá to, že celá ta jako kdyby ta myšlenka jako je jako zůstala a samozřejmě jako z mnoha praktik jiných jako hledisek zůstala prostě čistě jako v rámci nějakého teoretického cvičení. A kdyby někdo chtěl tuhletu věc jako pojmout vážně, musel by provést daleko jako kdyby podrobnější práci, než co jsme provedli my tady v tom. Musel by provést daleko více těch simulací, a to nejen těch architektonických, a co se týče jako kdyby těch provozních a praktických pravidel, ale zejména co se týká legislativy, protože celá tato věc by musela být nějakým způsobem vyjmuta jako z běžného právního prostředí a museli by se tam uplatňovat jiný pravidla. No, to je asi to, co jsem chtěl říct. Já už teďka rychle, jenom pár takových napadů, jak můžeme přistupovat v tom územním plánování. Trošku v navaznosti na park Levillet od Třumího, který dělal s Dridou. Jsme udělali takovou malou mapu, že například mohly by vzniknout takové body irracionality, že v nějaké vzdálenosti do 15 minut chůze například mohly by územní plán určovat, že tady by měla vznikat nějaká irracionální věc mimo běžné podmínky. To je takový jeden příklad. Pak taková věc, která mi se hrozně zalíbila, že existují ekonomické zóny, kde nějakým způsobem je odsunuté nějaké právo. Tam většinou to jde asi o nějaké daňové věci a podobně. Že město si říká, že pro nás je dobré, když vznikne nějaká zóna, která bude mimo nějakou regulaci. A já si osobně myslím, že by bylo super pro nás, jakby v každém městě vznikla nějaká zóna bez regulací v rámci architektury a tak dále. Skoro, jak na začátku Tomáš říkal o té ochraně, jestli my řekneme si, já s tím souhlasím, že jsou nějaké místa, které mají být regulované 100% skoro, například nějaké Hradčany a podobně, tak skoro bych potřeboval ekvivalent toho míst, kde nejsou žádné regulace. Prostě, jestli říkáme, že máme něco chránit, tak stejně potřebujeme absolutní svobodu v některých místech. A žádný územní plán to prostě neurguje. I teďka už velmi rychle, já se vrátím do toho projektu na Olomo, co jsme dělali na tom soutěž, a trošku, tam byla taková věc, že když teďka ten současný územní plán Olomouce de facto má skoro jednu barevnost, že všechno je možné, pokud do funkce, a to docela je, já to s tím nějakým způsobem souhlasím, a v té době my jsme to uvažovali stejně, ale pak jsme to navrhovali tím způsobem jinak. Pokud můžeme říct, že skoro každá funkce může být všude, tak stejně dobře můžeme velmi subjektivně, nebo nevím jak to říct, tak volně vymezovat ty jednotlivé funkce. Že přesně neděláme jeden racionální plán, ale prostě hodíme si po tom terénu a říkáme, tady by bylo skvělé to a tady by bylo skvělé to. A tím způsobem přesně jsme vymezovali v rámci toho jižního centra funkce. Takže jsme hodili a část to je například zeleň, část samozřejmě té zeleně tam už byla. Tady například, to je dobrý příklad, vodní prvky, samozřejmě často jsou to existující. A pak jsme přišli do pevnosti a jsme si řekli, tady to by bylo super zalít to vodou od té strany, tam bychom si mohli plavat na loďkách a koupat se. Tak jsme řekli, jo, v pohodě. A prostě tak jsme přistupovali ke každému kousku toho územního plánu, takže tam bylo nějaké školství, samozřejmě sport, veřejné prostranství a samozřejmě taky komerce, která je součástí města. Takže když jsme to pak dali a ještě v bydlení, a pak, když jsme to dali dohromady, tak vznikl takový, někdo řekne, skoro chaos, ale to je ta, pro nás ta regulovaná svoboda nějakým způsobem. A to bylo jenom o funkční, pokud do funkce. A na to přišla ještě ta prostorová záležitost, kterou jsme pojmenovali na jako prostorony. To byly takové megastruktury, které jsme chtěli tam do toho města dát. A to měla, já to tak zjednoduším, že ty prostorony to měly být stavby. Ale v takovém takže ta... Jenže jak spojíme ty megastruktury jako ty prostorony s funkcí, tak a ještě to přiblížím trošku tady, tak například jako víte tam z levé strany ten obdélník, trošku kolmo,
tak to je ten jeden například z těch prostorů. Ale v rámci toho, té jedné struktury, jedné stavby měly být nejrůznější funkce. Nejedné, že funkce, tam například v rámci té stavby měl být park. V té době nám se zdalo, že trošku přeháníme a pak jsme viděli ten High Line v New Yorku, že to přece je normálně možné, proč ne? Takže asi nemáme žádný závěr na tom přednášku, to už konec. Ale že jak te prostorony trošku měly být něčím takovým, takovou tą tą regulovaną swobodą, ja nam se velmi dobře tady asociuje s posledním slajdem, że když już mamy mít na jakiej ten tą klecz, którą ten zemní plan nam na nas naklada, tak ať uvnitř je veselé, ať se tam odehrává hodně toho, ať tam můžeme opravdu dělat nejrůznější věci a podobně. Jestli ještě něco chcete říct? Tak děkujeme.